Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u nového videa, které vychází na boží hod vánoční. Doufám, že jste každý pod stromečkem našli to, co jste chtěli. My se dneska podíváme zase na to, co by pod stromečkem chtěl mít snad každý pirát, a to na 7 nejlepších zbraní z Pirátů z Karibiku. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a jdeme na to. 7. místo. Řecký oheň. Tato zbraň byla vynalezena v byzantské říši, kde byla používána při bitvách. Tento oheň má totiž speciální vlastnost, a to hoření na vodě. Oheň byl naládován do sklenice, kterými byl dán do kanonů. Do těch se pak přidal i olej a celá směs byla zapálena. Následoval efekt, který vypadal, jako kdyby měla loď plamenomety, ale zásah tímto ohněm byl mnohem nebezpečnější. Na byzantských lodích byl využíván řecký oheň poměrně hojně a jediný zásah tímto ohněm stačil na spálení celé lodi. Nepřátelé však zanedlouho přišli na to, jak se ohni, který hořel i na vodě, vyhýbat. O dalším používáním řeckého ohně víme u Černovouse, který za pomoci tohoto ohně lovil mořské pany, ale hlavně díky němu tvořil svoje zombie důstojníky. Amen! Ne, dejte mu šanci i sobě! Šesté místo. Cortésův meč. Tento meč byla mýtická a prokletá zbraň, kterou původně vlastnil Hernán Cortés, dobyvatel Aztécké říše. Mezi jeho dalšími vlastníky byly ale i Jack Sparrow nebo Tia Dalma. Moc tohoto meče je nesmírná. Cortésův meč dokázal měnit tvary objektů, díky čemu se i například dala zvětšit loď. Teleportace byla s mečem také možná a zbraň také dokázala vytvořit větry, které pak mohly pohánět loď. Možná se tak ptáte, proč se tento meč dostal až na 6. místo a ne výš. Jedna jeho malá nevýhoda je, že s ním nelze ublížit tvorům z říše Davyho Jonese. Mnohem větší problém je ale v duchovi Hernána Cortése, který v meči žije. Když měl meč Jack, tak se tento duch pokusil ovládnout všechny světové oceány, a proto bylo používání meče i přes jeho moc nebezpečné. Také se tradovalo, že ztráta pochvy od tohoto meče způsobí pád jeho majitele. Páté místo. Tritonův meč. Na tento seznam se dostala i další věc, kterou využíval nechválně proslulý Černovous. Jedná se samozřejmě o jeho meč. Podle historik patřil původně samotnému Tritonovi, který ho ztratil v Atlantidě. Největší silou tohoto meče byla možnost nechat oživnout cokoliv neživého. Nemluvíme teď ale například o oživení mrtvých, ale o oživení lodí, lanoví nebo čehokoliv jiného. Toho využíval ve velké míře Černovous, který díky tomuto meči držel pod kontrolou svou posádku a také dokázal s mečem sám zrychlit loď. Tritonův meč tak byl při souboji obrovskou výhodou, o čem se přesvědčil i Hector Barbossa, když ožilo lanoví na Perle. Meč také pravděpodobně dokázal zmenšovat lodě do lahví, což udělal Černovous s Perlou. Meče se pak ale zmocnil Hector Barbossa, který porazil Černovousa a uvolnil tak Perlu zpátky z láhve. Budou Čtvrté místo. Voodoo Panenka. Těsně se na stupně vítězů dostala panenka, díky které můžeme ovládat jiné lidi. My jsme ve filmu viděli figurku Jacka Sparrowa, kterou si vyrobil Černovous. Díky té pak mohl Jackovi působit bolest bez toho, aby u něj Jack vůbec byl. Řezání nožem do panenky tak řezalo Jacka a při zahřívání hlavy panenky nad ohněm začala Jacka bolet jeho hlava. Voodoo panenky tak šly použít nejen k ubližování nepříteli, ale i k jeho ovládání, protože Jack kvůli panence svolil s tím, že Černovousovi pomůže v cestě za pramenem mládí. Kromě tohoto piráta ale měla v jednom návrhu scénáře na konci světa mít voodoo panenky také Tia Dalma. Ta tak mohla ovládat Elizabeth, Willa, Jamese Norringtona, Davyho Jonese, Barbossu a Jacka. Jackova panenka měla ještě navíc v ruce i flašku, která byla nepochybně plná rumu. Pokud se nedostanu k prameni mládí já, pak ani ty. Třetí místo. Poseidonův trojzubec. Bronzovou pozici obsadila zbraň, kterou jednou vlastnil sám Poseidon. S pomocí trojzubce pak hlavně ovládal všechny mořské pany a merfolky, ale to není ani zdaleka jediné, co trojzubec dokáže. Díky jeho moci je možné způsobovat zemětřesení, potápět lodě nebo i přivolat krakena. Jedná se tak o velice mocný předmět, ale pořád ne ten nejsilnější. Nenávidím tě, umři, Sparrowe. Druhé místo. Prsten Edwarda Teague. Stříbrnou pozici obsadil prsten, který byl vytvořen ze zlata a velkého ametistu. Samozřejmě se nejednalo o obyčejný prsten, ale díky tomuto prstenu bylo možné přimět kohokoliv, aby udělal to, co chcete. Kapitánu Teagovi se tento prsten poměrně hodil a dokonce s ním i zachránil Jacka, ale nakonec se ho rozhodl předat právě svému synovi. Jestli prsten Jack využíval nebo co se s ním stalo, nevíme, ale předmět, kterým dokážete ovládat ostatní, si své místo na tomto seznamu určitě zaslouží. První místo. Obraceč času. Možná si říkáte, že jsem si spletl Harryho Pottera s Piráty z Karibiku, ale není tomu tak. I v pirátském světě se totiž nacházel předmět, který ale fungoval trochu odlišně než ten, který známe z kouzelnického světa. Tento obraceč času byl původně vyroben v Holandsku tvůrcem hodinek a alchymistou. Hodinky se postupně dostaly až k Jackovu příteli, který je měl s sebou při jejich dobrodružstvích. O obraceči se ale dozvěděl Davy Jones a chtěl ho od pirátů získat. Ti ale za pomoci obraceče zastavili čas a unikli. To museli opakovat několikrát a opakované použití obraceče tak způsobilo narušení časoprostoru. Místo přesunutí pirátů do minulosti tak hodinky přesunuly dinosaury a podobná stvoření do přítomnosti. Pokud se i vy chcete vydat do minulosti a zopakovat si všechny díly Pirátů z Karibiku, tak napište do komentáře slovo hodinky. Jeden z vás vyhraje všechny pirátské filmy na DVD a bude si tak moc kdykoliv zazpomínat na Jackova dobrodružství. Pokud chcete, aby k vám výhra dorazila co nejdřív, tak nezapomeňte slovo zadat i na kalendář 2021.perlavlahvi.cz. Jackovi se spolu s jeho přítelem ale nakonec podařilo vrátit vše do pořádku. Vedlejším účinkem ale byla ztráta schopnosti obraceče času, takže se z něj staly jen obyčejné hodinky. I přesto se ale jednalo o velice mocný předmět, za pomoci kterého bylo možné vyhrát jakoukoliv bitvu. Pokud se vám video líbilo a nechcete přijít o další, tak budu rád, když kliknete na tlačítko odebírat. Můžete také do komentáře napsat, jak by vypadal váš žebříček těch nejsilnějších pirátských zbraní.